Eu agrobei pro. Not bad, ty hovado. Tohle je cajk. Tohle je cajk. Těžký cajk, bro. Těžká pohoda. Tak ještě trošku dochytám jeden, dva item, já myslím si, že jsem vysmátý, ty logo. Tak už to bude jenom o gíru. Ještě nemáme asi všechno, boj. Jsme dva. To větší fire resisty. Jo, mě chybí taky ještě itemy. To bez itemů to nejde, no. Nothing. Tamhle nahoře jsou. Tam. No to hituje už fakt dobře tohle teda. Fakt hituje dobře teda. Hlavně se mi líbí ten berserk, jak teďka mám fakt jako berserk skoro perma, to je prostě mrtě dobrý. Kde pak nám to ještě uniklo? Já mu to byl hit za 3/4 HPček, ne ty vago. To bylo hype teda, hype hit. Čekaj, já potřebuji ale zpátky toho. Kde to je? Čekaj, tady Vlad Feather. Já tenhle potřebuji Mortal Draw. A Mortal Draw mi teďka vyskočil kam? 20,2. Tak to je on. Sík, solidní. Solidní bro, tohle bylo hodně, hodně solidní. Vysypeme a jdem dál. Pardon. Tohle to město je takový zakopaný, ty vago. Padl mi nějaký ring, tak se na to schválně uknem. Mm-hmm.
Ty vago, dívej, tady borec. 3 rank upheaval, 3 rank double swing, 3 rank hammer of ancient. Pěkná. Tohle to je dobrý, ty vago, actually. Actually, tenhle je dobrý. No, no, počkej, já se potřebuji zbavit tady těch nižších, ty vole. 4, to nepotřebuju, 29, to schovám, 27, 17, nechám, jedničku, dvojku, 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 17, 16, 29, 2, 18, 25, 52, 9, 16, 1, 4, 4, 4, 51, 21, 17, 26, 13, asi jo, takhle. Kimidy, jsem ready. Píšem do klanu, dva sloty na jednu. Jako myslím si, že do té třicítky jsme asi v cajku. Ježiš, já tady mám ještě půl špatný. Close půl. Dokončit tak. No. Jako já největší problém momentálně mám jako s goldama, ty logo, protože jako překopat ten build, to jako tady mají extrémně nabombený. To jako že jo teda. Ještě že si nemusíš platit wardrobe, ty logo, na předělání vzhledu, tak to už by byl úplně bez peněz, ty logo. A regulárně, počkej. No. Tady mám nějaký věci ještě v té první lajně. Já rozebírám tak nějak všechno. Asi to taky tak, ale budu teďka praktikovat. Čkej. Nelíbí se mi ten vzhled tohohle. Ta zelená mi to narušuje. Tohle vypadá dobře. Asi takhle. Řádná ta sekra. Nic. I must wait. No, tak co boys? Čekaj, jsem si pojel na plán dneska, co mám dneska v plánu vůbec, abych na něco nezapomněl. Já nechci nic platit. Where is it? Tady je event. Hele, Gathering Legion jsou. A počkej, to není ten point. Kde jsi to pustil? Jo, tak to tak naber toho fandu. Fanda Draco. Typy to 111 lidí v klanu, kámo, máme. What? Sipolo.
Já jsem party leader, aha. No a bude muset stejně do trojky, protože borec nemá to. Borec nemá podle mě, nemůžu mu dát invite. Takže borec nemá... Buď má partu, anebo je v partě. Nebo. Jinak. Hele, nejdem tady ten rychlej harvest midi. On to dodělá. V tom případě, než to dojde. Aspoň zbavím tady tohodle. Já vím, kde ten boss je. Už jsme to dělali teďka Doxovi. A já potřebuji nastavit ty vago na tom, na ovladači. On to je ovladač, na to potřebuji pak nastavit na ovladač dneska. Ještě to je poslední věc, co potřebuji nastavit. Pak musím ještě na závěr do CODčka. Tady tyhle ty borci mě pijou krev teda. Každopádně lidi, jak se vám líbí zatím Diablo? Jste spokojení s tím, jak to udělali? Mně se to teda hodně líbí, ta hra. Čekaj, šéfim. To je dobrý hit, ale umírám teďka, protože se nedělám vůbec na HPčka. Vůbec jsem se nedělal teďka na to. Potky jsem pilek flašky úplně zbytečně. Až teď, bro. Beru mi, znáš mě.
Ještě zvažuju, že by tam možná zkusil pak ještě měnit ty web expertizy, že by to mohlo mít trošku ještě jiný dopad na ten play, no. Tady místo toho by možná šel, no, ještě si to pak trošku zahraju s tím. Tak by se mi líbilo, kdyby tenhle, na tohle to byl nějaký ultimate, ty vago, tam. Nějaký skill, který by mi prodlužoval to trvání toho, protože to je epický skill. Stun? Co to je? Jako hodně lidí hraje sorcky, ty vago. Se dívám. Ty vago, jo, já jsem si říkám, proč nemůžu nic dělat, ty vago. No, už to hituje pěkně, ty vago. Midi, mám si dát, tak mám si dát ty chainy teďka. Musím můžu dát pak chainy na půl, no, když tak. Mě asi jako build nějak neohrozí. Tak, počkej, já potřebuju tenhle ten. Další glyf a to už bude hodně dobrý. S dalším glyfem už to bude. Takže ravíš, že máte v klidné místo a je pro každou. Kámo, plně to řeknu upřímně. Já sebe neberu žádnýho za sebe, nebo takhle, abych to řekl úplně, že kámo, já vůbec neberu sebe za žádného profíka a myslím si, že nikdo, kdo hraje i teďka Diablo 4, samozřejmě věřím tomu, že kluci, co to grindějí 24-7, co mají už ty stovky a tak, tak už můžou říct, že o té hře něco vědějí. Já můžu říct, že o té hře něco vím, ale nejsem žádný profík nic. Máme tady prostě klán, dobrou bandu, s kterou lítáme na Discordu, jsme na Voiceu, třeba teďka ne s Midim, ale jsme na Voiceu, lítá se tady denně, lítáme malý, velký party, vidíš trojky, dvojky, prostě čtyřky, chodí se tady ty helta. Jo, je to takový fakt jako friendly, taháme tady lidi, pomáháme jim dělat ty tormenty, že jo, protože vím, že třeba někdo si chce natáhat nějakého alta nebo něco, tak je potřeba vytáhnout, udělat mu vlastně ty potřebné questy na trojku a na čtyřku na obtížnost, aby pak mohl s náma lítat, takže my to tady fakt jdeme jako hodně friendly gilda pro všechny lidi, nebo clan friendly a bereme úplně všechny. Takže jestli máš chuť, tak se určitě můžeš přidat. Jo, a nikdo v téhle hře za mě není noob. Každý v téhle hře je teďka nováček, každý se to učí. Jsou tady určitě nějaký profíci, který už to mají najetý, odgrindený a tak, ale já říkám jednu věc, to, že někdo vezme, teď to neberu vůbec ve zlým vůči nikomu, jo, protože ze začátku zkoušíš buildy, levelovací buildy, normální buildy, ale to, že jsi dohrál tu hru na build, který dal print screen na někoho a ten build čistě jakoby celý přešlahnul, jo. Tak jako to je sice pěkný, že máš prostě plácnu hotbar bariéra, ale pokud tam nemáš nějaký otisklej, za mě to je jako jenom můj osobní názor, pokud tam nemáš osobní
takový ten marking v tom, že třeba něco upravíš podle sebe, protože ti to vyhovuje a funguje to, tak v té době té hře rozumíš, pokud jsi jenom vzal build, který někdo hraje, protože to někde na YouTube nebo na tom dával, dohrál stovku, tak jediný co, tak tu hru přestaneš hrát, protože v tom neuvidíš ten potenciál, co ta hra má, jo. To je jako můj názor na to, jo, ale to je jako ve trojice to bylo to samý, že jo, to by Midi tady mohl vyprávět. A ne, jo. Jo, počkej. Zase dělám tu věc, já to musím prodávat. Ty píto, ne, tohle je moc dobrý. Tohle je moc dobrý, actually. Nice. Dobrý vědět. Počkej, a já dojdu k tý... šéfce, vytvořím si ještě nějaký ty a jdem dál. Jako já nevím, kolik je maximálka v klanu, já si myslím, že v klanu je maximálka 150 teďka. Jako celkově ve všech klanech, takže ještě máme pořád místo. Jo, vidíš, že nás je 45 online. Takže to je docela crazy číslo, bro. No a počkej, kde je ta frérka? Tady. Crafty Jills. 21. Já udělám ze pěty. Počkej, tohle to. World tier. Musíme na 4, jo. Musíme Kyov. Kyov a World. 4. Takže do Kyova. To je pracovní název tohohle z toho města. Kyov. Třeba všechny do Kyjova, jeden v Kyjově, ještě druhý v Kyjova. Je to nejsme všichni Midi. Tak já pustím 21 teda. Pustil se. No, zdravím všechny lidi, vítejte, dneska zkouším ještě takový poslední preload log, jak mi funguje Diablo 4, jak mi to všechno valí. Ještě ke konci budu zkoušet CODčko a už to bude kompletně nastavený, takže od příštího týdne můžeme začít. Jako kdyby tam byl aspoň item, který v tom Maelstormu ti prodlužuje to trvání toho třeba o 5 vteřin, tak to by bylo epic, ty vago. To by bylo hodně epic, no. Já mám vlastně ten Paragon. Jo, tenhle. Špatný fire resisty mám.
Bylo go dvě legendárky. Jo, jako tohle není špatný. Jako teďka do grupy, ale pak to asi vyhodím, protože bych tam viděl nějaký, jakože můžu si tam dát ten taunt, to je taky možnost. A nebo si tam můžu dát ten, když půjdem pak ve čtyřech třeba nějaký run, tak by se mi tam spíš hodil nějaký. To by bylo. A došla mi ta. Možka. Já jsem pokazil rozpoci. Ty vago, ale uvidíme, jestli tam nepošlu pak ten board toho berserkera, ty vago, protože já ten berserking mám téměř furt teďka, ty vago. Tam by se z toho dalo dobře benefitovat. To je fakt dobrý, ten weapon arsenal se mi fakt líbí teda. Jo, dobrý to je. Pro všechny, přesně tak. Midi to napsal a shrnul jednoduše. Já ti to hned ukážu, vydrž. Já ti to tam pošlu. Takhle je název teďka. Jenom abys viděl. Jednou. Já si myslím, že my teďka vybíháme jako první v rámci CZSK. Díky tomu, jaký je teďka o to zájem, tak teďka vybíráme fakt jako první. A nemáme ty revivy complete. Tamhle nahoru asi budeme muset. Boj. Teďka 20. začíná ještě sezóna, ty vago.
Tím jsem poslal zase pokaz, poslal. Jsem zase pokazil ten build. Teda velkou rotaci. Já to spamuju, že jo, to nemůžeš spamovat. Nemůžeš spamovat. Musím zapamatovat. Kulturní tady ten. A mi pochopil přesně, o co mi dá. Nahoru. To je docela dlouhý dunk, ty vago, tohle tady dám pomalu paragon. To tam bylo, ty logo. Respektive, co tam je? Jo, tam je ten fire. Na fire mám špatnou tunu. Na fire mám špatný ten. Špatný resist. Ty logo, docela dobrý. Wowhouse, ty vole. Musím vyházet. Zas ten midi natáh, kde? Stůl, ne? Okej. Jo, dobrý. Stihlo se mi to tam dát. Kolik už je na tom mortálu teďka? Nice. Máme další paragon, ale to se musím zase podívat, jak jsem to tam měl v plánu. Respektive, jak to tam bylo, abych se opravil, jak to tam bylo v tom. Bych mohl dát. Tady je hodně dexterity okolo, nebo mám.
Okay, já si musím vysypat midy. Sek vysypu. Midy seš na mě moc rychlej, bro. No krása lidi. Nádhera. Jsem prostě spokojen. Pojďme na sezóně teda. Tohle můžu. Půrňa, vážně jsem si začal měnit itemy. Vedle u Vendora. Tel, Strange Poison, Tohle by nebyla vůbec špatná. Dva rang deadblow, kámo, jsme doma. Takže deadblow mám teďka kolik? 8. Tak to už je někde jinde, no. 8 levelů. To už vypadá úplně jinak, bráchu, pak počkej. A teďka ještě doděláme tohle a hnedka jdeme. Teď jsem nechal trošku zahrát kutlikům. Tam je další damage, počkej, ale já to tady musím přepsat. Já mám totiž basic skill, reduce i reduction. You have increased crown control duration when enemies are unstoppable, you deal. Tady rychle přehodím ještě jeden item. Rychle to tam imprintnu a můžu mít. Tady musím nazbírat dexteritu. Jo. To si myslím, že 5 dexterity. No. Tady není tolik dexterity to. Takže rychle ještě vymyslet něco jiného. Tady jsou noudy, co? To pořešíme, pak to pořešíme. Midi je hladový strašně, takže musíme zabrat. Midi má moc velký hlad, jinak vítám všechny. Pokud hrajete Diablo 4 bando, tak mi řekněte, co hrajete za build, popřípadě mi řekněte, co hrajete za klásu a zároveň tady třetí otázka, jaký, řekněme build nebo jakou klásu pojedete na season, to mě zajímá hodně. A potřebuji jenom tady přepsat tohle. V kodexu. Tady ještě můžu dát skill internet control, low damage with Linux and less chance to storm them, fortify. Zatím to dám takhle. Tak, na toho midiho. Nemůžu se zdržovat, potřebuji ještě dát teďka level aspoň. A teďka to teda jde dobře ten build, teď se mi to teda líbí. Ještě se tam upraví něco a bude to fakt dávat hity jako prase. Jsem chtěl říct, že ještě pak zkusím tu ten expertise, ale jako ten build teďka je bomba. Ještě pár nějakých věcí, co do toho potřebuju a pak to bude dávat insane damage. Kluci se vrátili ke mně. To mě tady asi nedokáže zabít, nebo možná jo?
Ty pítlo. To jsou mrchy tohle.